Nazdárek, zdraví vás Creeper Creepaid a já vás vítám u dalšího videa z Minecraft miniher. A dneska jsem tu zase sám, hraju minihru Cowboys and Indians a samozřejmě před 8 dny se odhalil Nayfake, tak jsem si udělal skin na masku, takže jsem zamaskovaný. Ale vlastně to není jakoby takový kopírovaní, hned pak to sundám, je to jenom jakoby na to, na tu počest, že se Nayfake odhalil. Ale Nayfake byl opravdu dobrý, takže to si myslí snad všichni. A hlavně víme, že to nebyl Aty, z čeho jsem celkem rád. A navíc já to poznal. Ale teď už zase tady o tyhle hře. Každý má, jsou dva týmy, jsou vždycky kovbojové a indiáni. A indiáni mají, a kovboji mají takového jednoho lídra. A ten jejich lídr, ten je zlatý, má prostě zlatý brnění. Tady zabiju ještě tohle z toho jenom. Hej, kámo, zabij to. Yes. Ohoho. To se povedlo. No a toho lídra, to musíte vlastně jakoby odnést na vaši základnu a vlastně tam opak jakoby zabijete. Ale jenom jako, ale tady je to jenom simulace, jakože že ho přitáhnete, ne že ho zabijete. Ne. Bože, tohle se je ale jako celkem těžký, hrozně moc. Hlavně když po vás jdou ti nejlepší z nejlepších. A hlavně když jsou dva na jednou. Tak snad nám ho nedoru... bezva, hezky. Ne, nám odvezli taky. Tam ho odvezli taky, jo. Kde seš? My vás zabijem. Hej, Kirby tady pořád běhá do kolečka, vronk. Zabijte Kirbyho. Vezmu tu svoji zkratkou a vezmu jim lídra. No samozřejmě, jak už můžete vidět, tak lídr znamená velitel, teď ho někdo vzal, tak tam aspoň můžu jít čekat. V pohodičce. Jo, jednak samozřejmě, kdybyste mi dávali často ty subscriby a hlavně ty lajky, tak samozřejmě za nějaké omezené subscriby budou nová videa. Nebo spíš nová série. Já jsem jim tam dostal, Pojďte, jdeme. Jo, pojďte, on je tady. Sakra. To se nepovedlo, ale aspoň dobrý. Mám, cože, oni nám ukradli zabitého. To nebudu snášet. No tak, do něj! Oči ušit. Hihi. Ne, on se nám sakra, já si myslel, že to je náš. Já se je totiž někdy pletu, takže já si myslel, že je náš. Ono nebylo. Jej! Tak zbývá ještě 11 minut. Tak to přece musíme nějak dohrát. Tu na Indiány tu nemá. Jo, tohle jsem přišel, to je taková zkratka. Hop.
Hop. A se mu to prčic. Já zapomněl, že potom musím tudy. To je zase maták, já už jsem dost tou hru, jsem nehrál už asi 2 měsíce. Tak věřte, já jsem to moc dlouho nehrál. Je, ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Hihihi, tak jde pak si lídre. Ahaha, jo, oni jdou po něm. Nech to být. Zdrahej, kámo, zdrahej. Zdrahej, kámo, no tak, ty to dáš. Jo, my nevedem, jo. Dělej, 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 dělej. Jo, dobrý, kámo, dobrý. Pozor. Oh, yes, vedem. Už zase vedem, tak. A teď on tady umřeš, ty. Nebo já. Ještě nevím. Ještě samozřejmě nevím. Hej, kde máme lidra? Hej, oni nám ho chtějí tady ukrást. Dobře, kryjeme ho. Dělejte. Vedeme 2-1 a proč ten lidr jde k ním? Bože, to si jako... Jo, na to jsem přišel, to jednou, když nám přišel ten jejich lídr a já byl taky lídr, tak já jsem jim prostě zdrhnul. Jako, teda nezdrhával jsem, ale sebral jsem toho lídra a doručil jsem ho. Problém potom byl, že oni pak vzali mě. Což mi nebylo moc pohodlný, protože jediné, co jsem mohl dělat, bylo nic. A nebo na něj posílat takový ty různý vedlejší zbraně. A kde pak je jejich lídr? No tak, kde seš? Vylez. O, dopr. Uhu, do něj. A pojďte. A ještě, a je mrtvej. A ještě tady, a ještě jednou. O, what the? What? Já jsem to nevěděl. To blbne. To si jako dělá srandu. Upu. Nemáme lídra. Kdo tady je? Yes. No a zabijte ho. Ne toho lídra. Jo to, dobrý. Yes! Hoho! Já jsem dobrý sniper. No tak. Bezva. A je to tady. Tak je to tady. Pokračujem. Haha. Tak jdeme dál. Tamhle dole. Ale jako, mám opravdu tu, ale mám tuhle tu hru celkem rád. Jo, je to ten Steve. Je to ten Steve, kterýho jsem už zabil. A teď on umře znova. Haha, je mrtvej. Ne, oni nám ho ukradou taky. A co, samozřejmě ho nezabijou. Hopla. Yes, zdrhej, kámo. Krásně, lídr. Oh, jau. Yes!
Tak, a teď jenom musí někdo umřít. A vyhráli jsme. Ty jo, takže tohle to byla celkem pěkná hra. Ale samozřejmě, pokud se vám tohle to video líbilo, nezapomeňte dát like, případně i ten odběr. Samozřejmě budu se hodně dost rád. A povedete lovi a velitela vám zabil Creeper. Čau.